Tak my jsme tady na Advicu v jedním z posledních rozhovorů. Tím posledním není nikdo jiný než kapitán LOL sekce Subi Herdin. Takže čau Herďo. Předpokládám, že ty už jsi měl za sebou asi tak 150 000 rozhovorů, takže takové klasické otázky, jaké byly pocity, asi necháme stranou. Kdybys měl zhodnotit vaše účinkování na Advicu, nejdřív teda ty první dva zápasy, co jste si z nich vzali? No, první dva zápasy jako proti Cracked Gamers? Proti Cracked Gamers a Emperor. Jo, první BO3, tak z těch jsme si vzali vlastně takové to zhodnocení situace na české scéně, jak na tom vlastně jsme. A proti Cracked Gamers, jako když to bylo první kolo, tak vlastně trochu jsem dostal strach, že jsme neukončovali dost rychle, že pak jsem si říkal, že to bude vypadat mnohem hůř proti těm silnějším týmům, ale jak se projevilo proti Emperoru, tak vlastně to nebyl žádný faktor, jak rychle ukončujeme hry. A prostě všechny ty čtyři byly víceméně solidně na jistotu. No a pocit jsme z toho měli celkem dobrý, že byl tam možná jeden throw, z kterého jsme trochu dostali strach, ale pak nakonec jsme všechno vyhráli, takže jsme nebyli nějak vystrašení doslova. V tom finále, v první mapa, zase asi hodně často kladená otázka, proč jste prohráli, už několikrát bylo řečeno, že to bylo kvůli pikům a různě kolem toho. Já se tě spíš zeptám, co se změnilo při přechodu mezi první a druhou hrou, jednak možná na vaší hře a možná i na rozpoložení, že najednou to začalo jít? No, tam byl prostě špatný pick, protože oni měli AOE combo, prostě přes plošňáky a tak, a my jsme měli prostě přes hypercarry Vayne. A my jsme neměli nic, co by nás přetáhlo přes ten midgame, protože na midu byl Ezreal a v jungli byl Lee Sin, který v midgameu také skoro nic neudělal se Shenem. Takže tam nebylo absolutně nic, co by protáhlo tu Vayne do lejtu. A Reason Gaming si toho byli silně vědomi, hráli pasivně celou early game. Proti Shenovi byl counterpick, proti naší botlince byl counterpick a midlinka byla pasivní, takže nemohli se nic moc udělat a pak oni si prostě řekli, že tak a teďka můžeme prostě jít už v pěti a začali prostě natvrdo pušovat v pěti věže, i když jsme tam my byli v pěti a my jsme to prostě nemohli s tím nic udělat, protože jsme měli úplně slabé teamfighty v té fázi hry. A tahat dlouho do hry nebo do toho lejtu, kdy ty naše dvě AD carryčka by byly schopny něco udělat, bylo problematické, protože jednak pro ně bylo lehčí se proti tomu postavit, protože mohli stavit pouze armor proti physical damage. U nás magic damage dělal akorát Shen, což se dá docela ignorovat. A jednak jsme to nedokázali, protože oni do nás šli fakt tvrdě a my jsme tomu nemohli nějak zabránit, neměli jsme dostatečně dobrý clear na to, abychom to udrželi a neměli jsme dostatečně dobré teamfighty na to, abychom to nějak otočili. Jak moc vás nakopla ta druhá hra, ve které jste vyhráli? Když si vezmu vlastně, že třetí a čtvrtá hra byla hodně ve vaší režii, myslíš, že vám ta druhá hra hodně pomohla, psychicky třeba? Rozdíl mezi situací po první a druhé hře byl naprosto rozdílný, úplně fenomenální. Z těch, když jsme vyhráli tu druhou hru, tak vlastně to nebylo jako, že jsme vyrovnali skóre, to bylo prostě něco, co už se nám dlouho nepodařilo a to byla vlastně porážka alespoň části Reason Gaming. Na Quaitus Day jsme to nedokázali, ani když měli hosty dva. A to ani v jedné ze tří her a najednou teď se to povedlo. Takže jsme byli prostě euforičtí a atmosféra byla taková, jako kdyby jsme už to vyhráli všechno. A pak už mi ty další hry přišly, jako kdyby se ten vlak, který jsme nastartovali, rozjížděl a na Reason Gamingu to bylo taky docela poznat, že ty porážky na nich se hodně projevily.
Je velký rozdíl mezi Reason Gaming se svým tradičním junglerem a s Reason Gaming se Skipem? Já si myslím, že je tam docela velký rozdíl, protože originální jungler Reason Gaming Co. je hodně silný. Je to fakt špička, oni když vybírali, tak prostě vybírali z toho nejlepšího, nechtěli se ani vázat na českou scénu, vybrali prostě z to nejlepší, co mohli najít. A bylo jim jedno, že je z Norska. Každopádně to znamená, že na české scéně mají problém ho sem dostat, takže musí si brát Skipa, což je taky challenger jungler, nebo aspoň byl docela dlouhou dobu, ale prostě hraje jiné věci a má jiný styl, takže je docela těžké se s ním sehrát. My sice měli Buckstrixe taky týden, ale ta souhra s novým AD Carryčkem a junglerem jsou vlastně dvě odlišné věci, protože AD Carryčko se vlastně jakoby přizpůsobuje týmu, než že tým se přizpůsobuje AD Carryčku, což v případě junglera je úplně naopak. Ještě teda jednou k Buckstrixovi, což je asi nejvíc propírané téma na tomhle turnaji. Já jsem měl rozhovor s Rikitanem, on říkal, že to je nejlepší AD Carry od Nardeuse, zhodnul by se s ním na tomhle? Naprosto, Buckstrix je, dá se říct, ten nový wunderkind, co jsme hledali znovu. Říkal se o tom, že po odchodu Nardeuse, že najdeme zase nějakého wunderkinga, konečně k tomu došlo. Akorát s tím rozdílem, že Buckstrix není wunderkind, Buckstrix je prostě wunder. Dobře, Advik skončil, vy máte 20 000 v kapse, jaké jsou vaše další plány? Naše další plány jsou si užít Landcraft, na který se hodně těšíme. Reason Gaming tam prý nebude, takže ta atmosféra by pro nás měla být mnohem méně hektická, protože bude menší konkurence, na čem se shodnou všichni. A jo, těšíme se hodně, užijeme si to a pak uvidíme, co budeme dělat dál, jestli budeme na tom dost skillově dobře, abychom mohli zkusit nějaký zahraniční turnaje. Myslím, že teďka po těch dvou bootcampech a vyřížování toho nejlepšího AD Carry z vod českých, si myslím, že už bychom konečně mohli vyhrát to jedno Go for LOL, konečně, protože v tom Brně, jak jsme byli na bootcampu, tak tam byl obrovský nárůst toho, čeho jsme schopni. Měli jsme tam asi tak 15 vinů ku 3 prohrám v Team Rankedech, z toho dvě prohry byly, když už bylo po 11. a my už jsme byli asi vyhořelí, ale nebudu se vymlouvat. Ale je to naprostý rozdíl mezi tím, co jsme dávali předtím, a dokonce jsme dosáhli 200 bodů v Challengeru týmovým, což je vlastně rekord pro nás. Dobře, Herďo, já ti děkuju za rozhovor, už tě nebudu zdržovat, protože jste tady o čtvrtka, takže vím, že už chcete se měřit domů. Takže děkuju za rozhovor a přeju šťastnou cestu domů. Já vám taky děkuji a pozdravu všechny diváky.